klíčová křižovatka na Hněvotínské, vpravo k nemocnici, tam tentokrát nemusíme. A doprava, směr Konečná 16. Blížíme se na křížení se cesty, doleva jedu domů, doprava k pumpě. A to je závěr naší reportáže a konec této cesty. Na viděnou a slyšenou příště, přátelé. Ještě pohled na vchod. Bývalá kasárna, odezlá vrata a konec.